Jak se stát mužem zápasu bez gólu, asistence nebo jediné střely? Musíte být, jak říká manažer Jürgen Klopp, strategickým hráčem a přesně takovým Fabinho je. V podzimní stoperské tísni nastupoval ve středu obrany. V osmifinálové odvetě se ale vrátil na oblíbený post defenzivního štítu a opět se stal skálou, od které se Liverpoolští odráželi do ofenzivních akcí. Z jeho excelentní poziční hry těžili především ofenzivněji ladění kolegové ve středu pole, kteří se tak mohli daleko víc oddávat podpoře útoku. Obrovskou předností 27-letého univerzála je orientace na malém prostoru. Mnohdy na první pohled nenápadným manévrem dokáže vyřadit ze hry soupeřů v pressing a o to víc místa pak mají spoluhráči na útočné polovině. Tenhle klid a přehled se projevuje v kombinaci i na útočné polovině, kde by přitom případná ztráta míče znamenala okamžitý break soupeře do otevřené obrany. Ani proti přesile se ale Fabinho nezbavuje míče jen tak na zdař Bůh. Zároveň si ovšem uchovává pravý brazilský šmrnc. I když má na svém kontě pouhou jednu asistenci v této sezóně, díky jeho práci září ofenzivní hvězdy jasnějším světlem a dobře to ví.